Já jsem ani nevystřelil předtím tu hru. Trapák, tak proč vůbec hraješ, vole? Aha! To je automatika, vole! Běž rychlejc, vole, běž rychlejc! Ještě tady. No, pojď ke mně. Máma. Vidíš? Jo, ty koukali jenom, jo, jo. Tam je cápek přímo. Jak končíte? Vidíš? Ne, to není, respondeš tam. Sypej to. Projď. Co teď? Tady to je zabitý všechno. Je, no. Já bych to stáhnul přes vrbu do města. Taky jsem říkal, Huno, že půjdeme přes vrbu. Huno, Huno, tak my půjdeme přes tu vrbu, jo? Peco, a ten z úhlu je dole? Jo, ten jo. Kdo potřebujete? Jo. Prosím tě, půlka města už je naše. Budeme postupovat dál. Takhle ty palety, jo, bacha. Toho žlutýho. Ale nevím, kam se mám schovat. Tomu toho žlutýho, jo? To povídej. Tam? Dobrý, dobrý. To jsi nestíchaný náhodou. Ale čekal tam pěkně za tím rohem, byl trpělivý. Já bych se zabil. Cože? Já bych se zabil. Nějaký cápek celou dobu, co jsme měli městečko, tak byl za rohem schovaný. Fakt? A pak jak jsem koukl z okna, tak prostě na nás vyběh. Teď co, zkus to, vole, doběhnu do toho LK. Já poběžím za tebou a ožijím tě, když tak. Spíš to jde doleva rychle. Pošlu spalbu, já vám dám. No, stoj na místě, stoj na místě. Peco, půjdem naraz, já poběžím vlevou. Jo, jdem dovnitř. Jsem dovnitř. Ta je rudá. Ono na blízko do nechtu to bolí, no. Vyběhni to. Do toho lidi. Vidíš ho? Jo, mám, dobrý, sorry. Ne, jo, dobrý. Ale seděs, byl z první. Mrtvej. Já jsem chtěl kvér, vole. Já jsem vím, že jsem ubral minimálně do zbraně, protože tam jí měl vidět celou, tak jsem mu jako dal. Tady co tam máš, tak asi, vole, na 2 metry, co bys chtěl, vole, cítit do prstů, vole, přímo do nechtu. Mě zajímalo, co má von? Ne, asi. Hlavně všichni nabíhají s dávkama do města. Teda teďka ten, co přiběh, vole, tak ten je dal jednu dozad, ten byl dobrý, ale já jsem málem vteřinku bych se otočil, tak ho taky trefím. Ale byl takový kyďák, tak dobrý. Že se máme zase stahovat. Huno, povídej, máme jít do piče, viď? Ne, jak to stáhne, až se trochu stáhne, ať si zahrajem, že tam jsou úplně šelý. Tam to mají celý, vole, tam si můžou jako budovat jako důležitý bod, tak si ho mají dobít, vole. Tam začínají, vole, že jsou tam, běžej. Bacha, další. Další. Všechny, vole. Tak jo,
Piču, to jsou moje, vole. Běželi tři za první. Takže... A pojď, pošli mi sem krmení. To je nejlepší, ale zařvat ženou, vole, ty se připravíš akorát. Tři, dva, jedna. Ne, ale jako zas... Ne, to je prdé, ale jako... Ne, co si budem povídat, jako pak docela je to... to město. Vole, kolik nás tam bylo, že jo? My jsme byli, já jsem pak zůstal sám v tom Elku. Má, vole, jak píča dostal soustřel. A žlutý, dám! To je jak soudruzi, vole. Běžte, kdo se vrátí, bude zastřelený. Jsou tam někde podél, nebo ne? Jo, je tam ještě tam leží. Ta suchá tráva teďka. Jo. Tak tam koukal klobouček. Šel dolů, teď bude spíš za tím stromkem. Tam město, Konec! Kokot, vole. Někdo byl tady teďka. Ale tamhle byl náš. To střílel náš, ne? Nestřílel spo nás? Ty vole, tak ten mě vidí. Aha, tak to je on. Já jsem si taky říkal, že já jsem koukal, je tam je to dobrý, tam je náš. A najednou vypět seři na to. Mám. Já jsem si říkal, protože já jsem tam koukal na žlutý, ten odběh. To jsem kropil až kam do píči, odkud. Ale dobrá obrana, vole. Ty vole, dostávali, vole. To bude jenemák. Peco, tam někdo byl v dělat. Jo, tam sauna. Takže to je huny práce, my jdeme to. Ale huno, pojď sem. Huny to vidí, huny vidí. Budeme, tam ho vidí celý záda. Tý bedny. Tam se hejbe u tý bedny. Taky nevidím, vole. To nevidíš, tyhle toho. Vůbec. Je to půjč. Vůbec, ukáž, to se chci podívat. Jdete, vole. Jako... Aha, jo, už by, jo, no, tak to řeknu, ne, že klič. Kdybych vám říkal u té bedny. Nedostal, že jo? Nevím. Nedostal, natáčím tě, vole. Není to náš, ale... Nebude, tamhle je náš. Prostě mu dej, já tě prd, jo. Omylem vystřelená kulička. Dostal. No, to je nádhera. Jdeme tam, vole. Vidíš spotter. No. Spotter dobrý, ty vole, ale neviděl jsem kam. Já taky ne, no. Ty jsi říkal bedny. To bych je miliarda. Ne, my jsme klidný dneska. Dobrá práce, kluci, jako jo, takticky, hezky. Já si vytáhnu koleno, protože se s tím blbě chodí. Já jdu tam napřímo, já tady nebudu čekat, máme dva životy, vole. Peco, máš málo času na hru, měl by se hrát akčně.